Čau internet, zdraví vás Belo, toto je Balkony TV Praha a natáčeme z Dolných Vítkovic festivalu Colors of Ostrava 2014. Dneska je tu s nami veľmi, veľmi hot kapela Ile, a ich speváčka Olga nám povie, jakú pesničku nám zahrajú. Olga? Bude to písnička Zapomenout. Tak pokračuj dál. Tady ti už nic nepatří, s žádnou tvojí pšenkou tady nepočítám. A je mi o dost líp, když teď odcházíš. Za pár let tě asi nepoznám, když každej sám, když budem každej sám. Každej sám. Chtěla bych na tebe zapomenout, přeju si nevědět, že někde chodíš po tomhle mrňavém světě. Chtěla bych na tebe zapomenout a vůbec netušit, že se zas vrátíš, že se pak navždycky budem nenávidět, že už nebudem schopný odejít a tak se od sebe budem jen vzdalovat, až vůbec nebude vidět. Až už vůbec nebude vidět, až vůbec nebude vidět. Když budem každý sám, každý sám. Back in ETV.